Takže ahoj, vítám na další videa a jedu si právě ze školy. Takže tohle video nebude poměrně dlouhý. A Lucie, ty se tam nesmívej. No to je jedno. Ale nevím, co budu dělat. Třeba ukážu, kde pracuje můj teďka. Je tam rušení mytí aut a tohle bude první díl, co jsem vlastně seznámila s prací. Takže v druhém budeme pokračovat druhým dílem. Takže ukážu, kde bydlí moje vystupuje moje kamarádka a mám tu zastávku. A on chce vypnout kameru. Hej, co si to udělá? Tuhle. Když to vám vidět, tam je tma. Hej. Takže za necelou minutu tam budeme. Takže zatím počkáme. Víte, co dáme sestři? Ahoj. Takže se nás zpátky. No, až budeme vystupovat, se akorát dojíždíme. Tam mnou vidět to pozadí. Ale to je jedno. Takže tady máte tu zastávku. Počkej, já si tohle je protože největší panelák našeho sezónu. Takže mě pište komentáře, takže čau.